Dobrý večer. Ještě jednou, vážení přátelé. Dnešním hostem Svobodného rádia je pan Michal Semín, publicista, aktivista, skvělý člověk. Pane Semíne, dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimíre, zdravím vás a všechny naše posluchače. Úplně na začátek, abych nezapomněl, protože mi to potom posluchači vyčítají a já na to zapomínám. Takže 9. května v sobotu na 75. výročí osvobození Československa Rudou armádou my jsme uspořádali setkání přátel, příznivců a rodiny Svobodného rádia a tímto vás srdečně zveme na 9. května od 13. hodiny do restaurace Velká dobrá. Já bych vám potom, kdybyste měl zájem přijít, byli bychom velice rádi a naši posluchači také, tak bych vám vysvětlil přesně, jak se tam dostanete. Děkuji pěkně, děkuji za pozvání. Tak, pane Semine, my jsme posledně z objektivních příčin nemohli mít spolu pořad, kde jste měl vysvětlovat, jak dopadla ta druhá nominace do té rady, já nevím, co to bylo, ČTK, nebo co to ČTK, bylo? ČTK, ano, Rada České tiskové kanceláře. A při té první nominace, kterou opakují vás tam nominovalo SPD, tak se strhla ohromná chvilka, dokonce vás napadali milion chvilkaři a podobní idioti, pak se byl, ta se zrušilo, a pak jste byl nominován znova, jak ta volba dopadla? Ta volba dopadla tak, jak se asi dalo čekat. Ta mediální kampaň byla skutečně mohutná a možnost vlastně jí nějak čelit byla velmi omezená, velmi sporadická. A vzhledem k tomu, že skutečně ta sociální demokracie, když podle mého přesvědčení to jenom předstírala, ale alespoň verbálně dávala najevo, že to je pro ní nepřijatelné, že by byla ochotna položit Babišovu vládu. Tak prostě v ANO se nenašel dostatečný počet lidí, kteří by měli jako natolik silný motiv mě volit, aby to učinili tváří v tvář prostě této hrozbě ze strany pana Hamáčka. Takže těch hlasů potom bylo málo, a porazila mě kandidátka Pirátů, která prostě, a to myslím, že taky o mnohem vypovídá, pokud jde o tu situaci v české politice, byla zvolena hlasy poslanců ANO. Čili já trochu něco vím i z toho zákulisí, vím, že pan premiér byl vzteky bez sebe, protože nedokázal pochopit, proč poslanci jeho hnutí hlasují pro osobu, která je ze strany, která ho vlastně obviňuje, že z korupce a ze střetu zájmu a udává ho v Bruselu a podobně, vlastně staví se do pozice vlastně toho jakoby nejsilnějšího odpůrce vůči Andreji Babišovi, tak bohužel to bylo právě hlasy poslanců ANO. Byla zvolena prostě kandidátka Pirátů paní Bazalová. A tím pádem už je vlastně ta rada ČTK v kompletním složení. A nakonec se vlastně tato volba té Pirátky ještě projevila mimo jiné i tím, že poté, co se počítalo s tím, že by asi většinu hlasů v případě mého zvolení dostal Petr Žantovský na předsedu té rady ČTK, tak vlastně se tím předsedou nestal a stal se jim kandidát ANO, který právě získal i hlas té pirátské zástupkyně. Je to ale podivné. Mohl byste nám trošičku přiblížit nebo vysvětlit něco z toho zákulisí, proč vlastně ti poslanci ANO hlasovali pro Pirátku, když jste správně řekl, že Piráti neustále práskají na Andreje Babiše do Bruselu a do Štrasburku a do Mezinárodnímu soudu pro lidská práva v Hágu a já nevím, kam možně. Jsou to kolikrát úplně nesmysly a přesto
jeho poslanci dali hlas kandidátce z této strany, tak já bych řekl, že Piráti jsou snad nejvíce orientovaná strana na, na zabijte Babiše. Je to tak, je to tak. A přesto je, muselo tam dojít k nějakému politickému handlu. Asi si mezi sebou ty poslanecké kluby něco vyobchodovaly, ale z toho zákulisí mohu říct asi jenom snad tolik, že to bylo proti vůli teda Andreje Babiše. Jo? Nebo že to nebylo, rozhodně to nebylo z vůle Andreje Babiše. Tak, jo? Takže což je taky poměrně vlastně jako zajímavá skutečnost vzhledem k tomu, že se jako většinou o ANO mluví, že jsou všichni vlastně vedeni jenom tak na drátkách. Ano, ano, právě. S tím předsedou, ale když pak šlo do tuhého v této věci, tak ten klub většinově hlasoval pro teda paní Bazalovou. A ona na to měla nějaké v podstatě, řekl bych, vzdělání, schopnosti, znalosti, zkušenosti? Paní Bazalová se pohybuje v tom mediálním světě. Já ji neznám. No, já, Angelika Bazalová se jmenuje. Já teď taky nejsem schopen z hlavy vysypat, kde všude působila, ale tuším, že dělala v České televizi a pak jako aktuálně. A samozřejmě prostě z prostředí médií, který navíc vůbec nejsou nakloněný hnutí. Ano, jo, to je další paradox, že ona skutečně jako působila pracovně právě v médiích, které tu kampaň proti Babišovi u nás vedou. Jo. Takže to opravdu je to pozoruhodný prostě, ale o mnohém to vypovídá. Jo. Jako, dostal jsem od jednoho nejmenovaného představitele SPD SMS-ku krátkou, stručnou, ale výstižnou: Michale, vítejte v politice. Ano, vítejte. No. Jo, tak, ale víte co, já vůbec já bych byl rád, aby bylo zřejmé, že jednak toho nelituju, protože si myslím, že celá ta moje kandidatura byla velmi užitečná. Ona totiž odhalila vlastně ty skutečné úmysly a působení prostě těch nátlakových skupin, o kterých ještě asi dneska bude řeč, včetně teda Milionu chvilek, jo, a ukázala vlastně, myslím, modelově, jakým způsobem lze teda jakoby zlikvidovat, odstřelit člověka, o kterém z jejich strany není jistota, že by jenom předstíral nějakou činnost. Jo. Jo, čili jo, ta přitom rada ČTK není vůbec významná, členem rady to není žádná významná funkce, abych tam jako mnoho ovlivnit samozřejmě nemohl, jo, z praktického, ale ten samotný fakt, ten jakoby už jenom symbolicky, kdybych býval prošel, jo, tak by to vlastně ta kavárna, ta opozice nesla prostě, vys teda jako ta reakce sociální demokracie, že my půjdeme, prostě odejdeme z vlády, když tam bude někdo jako Semín. A, čili tohle všechno si myslím, že to za to stálo. Jo? Jako samozřejmě nebudu předstírat, že to bylo příjemný. Jo? Ta kampaň byla opravdu brutální a jela několik dní neustále Česká televize, Český rozhlas, bez toho, že bych se mohl teda vůbec nějak být v jediném pořadu hájit a vysvětlit, jak ty věci jsou ve skutečnosti. Jo, takže tím samozřejmě žilo moje příbuzenstvo a tady u nás lidi na vsi a všichni a tak dál, jo? Ale užitečný to bylo, jako z toho z hlediska, když člověk od toho potom poodstoupí, tak vidí, že to sehrálo svoji pozitivní roli. Jo? A já si dokonce myslím, že pozitivní roli hraje i to, že jsem nebyl zvolen. Tak já si myslím, že pro vás určitě, protože vy přece jenom máte volné ruce. Ano, je pravda, že bych je měl podstatně svázanější. A potom si myslím, ono to zní asi paradoxně, ale já si myslím, že kdybych byl býval zvolen, takže by to ve skutečnosti vrhlo jakoby falešný světlo na ten stav, ve kterém se nacházíme. Jo? Protože oni by potom mohli říct, no vidíte, tak teď u nás je přece jako
plnohodnotná demokracie, pluralita, když i lidi, jako je prostě Semín, můžou tady fungovat v nějaké mediální radě, tak jako, co říkáte, že vás jako nějak utiskujeme nebo že nedáváme prostor také druhé straně a podobně. Jo? Čili já si myslím, že právě tahle ta tvrdá, nemilosrdná kampaň proti mý osobě a jako proti mý cti, takže nakonec vlastně vedla k tomu, že si na tom člověk ještě lépe, plastičtěji uvědomil ty kontury té reality prostě společenské, politické, v kterých žijeme. Vy jste správně prohlásil, že pravděpodobně z pozice těch poslanců, ano, tam šlo o nějaký politický handl, tak zkrátka funguje politika, co politikou je, ale na druhou stranu je to opravdu s podivem, že se dál, nebo hlasy ano, že dali právě hlas, kdyby tam byla někdo jiný z nějaké jiné strany, ale právě Piráce, když se podívejme, jak fungují Piráti v Praze, nemluvím o tom, jak fungují Piráti ve sněmovně. Piráti ve sněmovně zatím vůbec nic neudělali, jenom boří, všechno pozitivní boří. A já tomu říkám, že v podstatě Piráti jsou mládežníci TOP 09 a pana Kalouska, a oni je zezadu nějak řídí. Podívejme se, co říkáte na to, jak vůbec fungují Piráti v Praze. Dnes rada města, teda rada, magistrátní rada, pod vedením pana primátora Hřiba, odsouhlasila změnu názvu náměstíčka, kde sídlí ruské velvyslanectví. Zrušilo se dlouhodobý název pod Kaštany, a ode dneška to je náměstí Borise Němcova. Co říkáte na tenhle ten fakt, když si potom povíme, kdo to byl Boris Němcov? Ano, ano. No tak je to další jenom prostě hloupá provokace prostě najatého agenta, protože tohle samozřejmě není jenom, jako tohle není z Hřibovy hlavy, že jo, to jsou prostě vzhledem k tomu, že se přejmenovávají náměstí i v jiných zemích a ono to jde všechno vlastně z jednoho jako místa, jo? Tenhle ten tlak na to. Takže tady se v podstatě jenom Hřib poslušně zapojil prostě do nějaké daleko větší mezinárodní kampaně proti ruské. Zase jenom prostě ukazuje prostě tu svoji jako nedospělost politickou i lidskou. Zase prostě tady je nějaký politik takhle mizerný úrovně, který prostě jenom slouží nějakému cizímu zájmu, místo aby prostě sledoval zájem našeho národa. Jo, to je, on to není jenom toto náměstí, oni, jestli se nepletu, tak taky dneska odsouhlasili, že ještě i ta alej v Bubenči bude taky přejmenovaná na teda alej Anny Politkovské, což je vlastně další novinářka, že jo, která byla zabita v Rusku. Takže prostě to je jenom v té skládačce prostě jenom další díl prostě téhleté tupé protiruské prostě štvanice. No. Ona to není jenom protiruská, ona je to i protičínská. A jenom jsem zde se dočetl, že zásluhou pana Hřiba a rady hlavního města Prahy přišla Praha o minimálně o 200 až 300 milionů korun ročně, které tam plynuly právě z čínských investic a z čínských turistů a vůbec od Číny. A teď, že v podstatě dalším takovým krokem přijde Praha o peníze ještě i od ruských turistů, kteří sem jezdí taky hodně. A ty samozřejmě hodně. Uvidíme, jaká ta reakce bude. Já osobně si nemyslím, že třeba ze strany ruského velvyslanectví nebo ministerstva zahraničí přijde prostě nějaká, že bude nějaká viditelná razantní reakce, ale nicméně prostě kazí to samozřejmě ty vztahy mezi oběma národy.
Jo, ještě navíc právě v souvislosti s tím, jak jste zmínil, že prostě jméno Borise Němcova, to přeci není osobnost té ruské politiky, kterou bychom měli nějak velebit nebo poukazovat na nějaká, jako, nebo tady nejde o, nějak, o někoho, kdo by prostě nějak ušlechtile bojoval za prostě nějaké hodnoty a lidská práva, že jo, ale člověk, který má skutečně na svědomí do velké míry prostě jako velký propad ekonomiky v Rusku v 90. letech a celý tu sociální krizi, do které vlastně se ta země dostala, z které se pak vlastně začala vzpamatovávat až po nástupu Vladimíra Putina, jo. Čili tady jde opravdu jenom o, říkám, protiruskou provokaci proti Putinovi a tomu, co on vlastně reprezentuje. To znamená tu renesanci Ruska, jo, tu obnovu Ruska, to vymanění se z Ruska v podstatě do té pozice suveréna, protože ta 90. léta v Rusku představovala vlastně pokus té globální oligarchie, těch globalistů, zmocnit se vlastně toho ruského území pro svoje tedy, že jo, podnikatelské a jiné prostě účely. Proto taky to Rusko šlo tak jako dramaticky dolů, že jo, sociálně a hospodářsky. No a teď je vlastně za to těmi stejnými silami vlastně trestáno, že ať už to jsou sankce nebo cokoliv jiného, tak i v této symbolické rovině prostě tím, že se budou svatořečit prostě velmi podivné postavy, jako byl Boris Němcov. No. Navíc podle analýzy Jaroslava Bašty, také našeho stálého a častého hosta a přítele, tak bychom mohli čelit nenávisti a mstě za kavkazských nebo kavkazských muslimů, protože v podstatě se ukázalo, že za vraždou Borise Němcova, za jeho postoje vůči islámu, takže stojí právě tito lidé, tedy postsovětských republik muslimských, takže by se mohli, a známo, teďka jsme zrovna viděli v poslední době, třeba teď dneska jsem četl, že ve Švédsku zatkli příkladného imigranta z Uzbekistánu, který byl dáván v tisku jako příklad, jak se integroval, a oni ho dokonce teď pod zbraní zatkli při přípravě Pumového atentátu. Takže nehrozí podle vás, pane Semíne, něco podobného vůči Praze, protože ty muslimy v těch kavkazských republikách, tak ty to muselo naštvat, když oni ho zabili jako nepřítele islámu a ono se po něm někde v nějaké Praze pojmenuje náměstíčko. To víte, že se to nedá úplně vyloučit. Nedá, protože tam ta představa, že by Borise Němcova nechal zprovodit ze světa Putin nebo někdo prostě z jeho okolí, je absurdní i z toho důvodu, že Boris Němcov v té době byl politická nula. Ano. Zatímco byl skutečně v těch 90. letech vlivný a mocný, že byl to gubernátor, vlastně nejmladší gubernátor tehdy v těch 90. letech a blízký spolupracovník Borisa Jelcina a ministr ruské vlády a podobně, tak v době, kdy vlastně se stal obětí toho atentátu, tak ta politická formace, v jejíž čele stál, tak měla asi jednoprocentní popularitu, jo, v ruské společnosti. Takže on nepředstavoval jako opoziční politik vůbec žádné nebezpečí, jo, jakoby tomu Putinovu Rusku. Proč by tedy lidé z okolí Vladimíra Putina zrovna se zaměřili teda na takovouhle nicku. Jo. A když to prostě skutečně ti, kdo potom byli soudem odsouzeni za ten atentát, byli lidé z toho, za Kavkazka,
z toho muslimského prostředí a tam to má svou logiku, protože k tomu atentátu došlo relativně krátce po vyvraždění té redakce Charlie Hebdo ve Francii a Boris Němcov v Rusku vlastně vyvolal tu kampaň na podporu vlastně toho satirického časopisu a organizoval tam prostě nějaké aktivity jakoby z těch liberálních pozic na podporu vlastně té jakoby svobody slova ve smyslu tedy jako urážet nebo se dotýkat teda citu muslimů, že jo, urážet islám a podobně. Takže jo, to dává svou logiku, že potom teda ty radikální islamisté si za terč své pomsty vyberou někoho, jako je Boris Němcov, ale v případě Putina nebo té stávající politické garnitury to vůbec nedává žádnou logiku, žádný smysl. Ono taky bylo velice zajímavé, kdo teda to pozorně sledoval tak a hledal si i jiné informace než z našeho mainstreamu, tak tam bylo těch podivností, pane Semíne, víc. Například on se krátce předtím seznámil s ukrajinskou nějakou krásnou ženou, ano. A ona ho tam právě vlekla, on tam nechtěl původně, on šli někam na oběd a oni by měl objednaný někde jinde, ale ona mu řekla, ne, my půjdeme právě tady nad tou trasou, kde na něj údajně měli čekat ti vrazy. Ano. A takže tam dokonce se vyšetřovala i takzvaná ukrajinská stopa, nicméně se na nic nepřišlo a obžalovali ty muslimy. Ano. Takže... On dostal vlastně několik dní před tím atentátem, obdržel výhrušku, ještě spolu s Navalným, že nějaký vzkaz o tom, že prostě ať si dají pozor, že by mohli přijít o život a jo, výhrušku v tomto smyslu. Navalný se skutečně teda zavřel a nevycházel ven, kdežto Boris Němcov se prostě volně pohyboval a si to považoval za provokaci, nebo co těžko říct, ale on věděl, že se k něčemu schyluje, jo? Nebo rozhodně to věděli i lidi v jeho okolí. Takže i to celé chování Borise Němcova a celé té skupiny kolem něj, prostě je to opravdu podezřelé. Tak teď přejdeme k další věci. A to jsou politické neziskovky. Vy už jste se o to zmínil. Když jste byl nominován poprvé jako kandidát do Rady ČTK, tak v té době se zrovna scházeli milion chvilkaři a ti se mohli doslova zbláznit. Já jsem byl sám dotázán jedním z našich posluchačů, který to slyšel někde na nějakém záznamu, někde ten projev proti vám. Kdo to vlastně pan Michal Semík je? Proč proti němu tolika nadávají? Takže mohl byste to vysvětlit, proč ty milion chvilkaři, tak nám to je jasné, že jo? Protože to dostali za úkol, ale jak to oficiálně pan Minář obhajoval ten útok proti vám? On už se k tomu potom znova nevracel, na těch dalších demonstracích to moje jméno už nepadlo a tady mě dal jenom do souvislosti s tím, že kandiduju za SPD a co ještě něco řekl ve smyslu, že jsem něco jako známý konspirátor. Jo, což já už jsem si z toho dělal legraci tehdy, že jo, protože ten slovo konspirátor znamená úplně něco jiného, než co chtěl pan Minář říct, že jo. Konspirátor je ten, kdo konspiruje, kdo se podílí na teda nějakém kdo vytváří. Nikoli ten, kdo se o to zajímá, nebo to nějak komentuje a rozplétá, jo. Takže čistěji z hlediska teda jako lingvistického se pan Minář jako neukázal zrovna jako v nejlepším světle, jo. Ale to samozřejmě byl takový nejviditelnější projev té takzvané občanské společnosti proti mé osobě, ale oni se ozývali, ty hlasy byly samozřejmě z více stran právě z prostředí teda těch politických neziskovek, no.
Jo, protože já se tomu tématu delší dobu věnuji a sleduji to jejich působení ve společnosti a zvlášť v některých teda oblastech veřejného života, asi ze všeho nejvíc ve školství takže vzájemně o sobě víme, takže asi ta představa, že bych mohl figurovat v nějaké takové radě, jako je tato, tak v nich vyvolala prostě tuhle potřebu se proti tomu ozvat. Jo? Jinak si myslím, že ani pan Minář nepatří k mým čtenářům a možná do poslední chvíle vůbec nevěděl, kdo jsem, ale ti, kdo mu prostě připravovali podklady pro to vystoupení, tak ti to samozřejmě dobře věděli. Jo. Já myslím, že prostě to pro pochopení, nebo to pochopení vůbec role toho neziskového sektoru, nebo těch politických neziskovek, je opravdu, to je zcela klíčový pochopení celé řady politických událostí a dějů. Jo, u nás i v zahraničí. Samozřejmě nás nezajímají tolik ty neziskovky, které se věnují prostě, já nevím, mládeži nebo zdravotnictví, sociálním věcem. Ale pak jsou tady desítky těch nevládních organizací, které mají nějaký politický program. Jo, mají politické cíle a nejen to. Oni kdyby měli jenom politické cíle a teď by jako chodili dům podobně a žádali o teda nějaký finanční příspěvek, aby se mohli teda této činnosti věnovat, tak bych to ještě bral, ale oni dostávají na tuto politickou činnost peníze jednak ze státního rozpočtu, z nadnárodních politických orgánů, jako je Evropská unie nebo různé agentury a fondy při OSN, no a ze zahraničí, od zahraničních vlád a zahraničních fondů, které vlastně, u kterých je zřejmé, že nikdy nemohou podporovat něco, co by nebylo v jejich vlastním zájmu. Že oni neposílají peníze sem do České republiky těmto neziskovkám proto, aby se nám tady žilo lépe, nebo aby se tady žilo podle toho, jak dopadly volby, protože přece jenom výsledek voleb nějakým způsobem odráží nějaké nálady ve společnosti a nějaké většinové mínění, ale právě velmi často v rozporu s tím, jak ty volby dopadají. Jo? Čili jsou to prostě organizace, které nenesou žádnou politickou odpovědnost. A my si je přitom platíme. A to je právě to, co je nepochopitelné na tom. Podívejte se, ve Spojených státech mají od roku 1938 zákon FARA. Podobný zákon od roku 2015 má Ruská federace. Ještě dříve předtím to měl Izrael. Teď se to udělalo, myslím, že v loňském roce nebo předloňském roce i v Maďarsku. Ano, ano. A my tady nedokážeme, i když to SPD navrhovalo, leží to ve sněmovně, ale nikdy se to nedostalo vůbec ani na program jednání. A to je, ale přitom to bylo velice, řekl bych, mírné, jenom aby museli neziskovky zveřejňovat toky peněz. A ani to se nevadí, nelíbí, takže se to neubne. Pane Semíne, on první o tomhle tom, o vzniku neziskovek začal mluvit, jestli se nemýlím, prezident Václav Havel, který začal prosazovat takzvanou nepolitickou politiku, která by šla mimo politických stran. Ano. A my tehdy jsme si, aspoň já jsem si tehdy ještě neuvědomoval, co to je, co, jak to myslí. No teď ano, už to vidím. Ano. Já stejně jako vy jsem se domníval, že tady hovoří prostě o takové té, prostě o tom, že se lidé zajímají prostě o věci veřejné. No ano. A že se angažují v místě, kde žijí, v různých prostě dobročinných aktivitách, že se nebojí prostě vystoupit se svým politickým názorem, prosazovat ho prostě na, já nevím, ale jako legální, že jo, a cestou jo, publikovat v médiích a tak dále. Ale to,
to, jak se dneska ukazuje, tak to pod tím pojmem občanská společnost Václav Havel a lidé kolem něho mysleli něco zcela jiného. Protože všimněme si, že ty naše různé aktivity společenské, v jistém smyslu nepolitické, v tom smyslu, že ani my se neucházíme o hlas voličů, že jo, tak my jako nejsme najednou do té občanské společnosti vůbec zahrnutí. Jo? My jsme vlastně jako vylučovaní, že občanská společnost v tomto jejich pojetí zahrnuje jenom ty, kteří jsou prostě nějak progresivně zaměřený, že jo, podporují multikulturalismus, migraci, práva menšin, teď věci spojené prostě s tím ekologismem a podobně. A různé společenské skupiny, spolky, organizace, které jsou vůči tomu kritické a pořádají nějaké, jo, představují nějaký protestní opoziční hlas vůči tomu, tak podle nich vlastně do té občanské společnosti vůbec nepatří. No. Ano. Mně to připadá, a já se vás ptám, jestli vám taky, v době říjnové revoluce tehdy v tehdejším carském Rusku prohlásili bolševici, kdo nejde s námi, jde proti nám. A mně to připadá, že tyhle ty politické neziskovky razí stejné heslo. Ano, je to tak, je to tak. A je to dáno prostě tím, tím jejich, jednak jednak tím obsahovým zaměřením, ale celým způsobem toho fungování. Jo. Protože oni tím, jak suplují ty politické strany, tak a prosazují teda nějaký ideologický politický program, tak oni to nedělají jenom proto, aby o tom přesvědčili teda nějakou část společnosti, ale skutečně, aby pronikli, aby ovládli tu státní správu, aby ovládli média, aby ovládli školský systém a vytvořili si v podstatě takhle určité předpolí pro jako ovládnutí toho cizího území. Cizího říkám z toho důvodu, protože většina těchto politických neziskovek jsou skutečně financovány ze zahraničí. Jo? Nemalá část toho rozpočtu jde od, ať už je to třeba nadace Otevřené společnosti, nebo od cizích vlád a od Evropské unie. Jo? Čili tady jde opravdu o jakousi ideologickou kolonizaci toho našeho území. Jo? A čili tyhle ty politické neziskovky, oni nevznikají v reakci na nějaký reálný problém, který my tu řešíme, který nás opravdu tíží, ale na politickou objednávku zvenčí. Ano. Prostě tady se celý ty leta vnáší umělý témata do našeho veřejného života. Něco, co tady vůbec jako jsme sami od sebe bychom neřešili. Přeci ten problém spojený s migrací, s podporou multikulturalismu, prosazování islámu, jo, s tou glorifikací menšin. Tohle s tím nepřišli prostě lidi práce, který tady jako se zabývají nějak, tvoří nějaký hodnoty. Ale to přichází zvenčí, ze zahraničí ten tlak. Jo, a teď se to vyfutruje teda samozřejmě těma penězma, protože tam se teda točí neuvěřitelné množství peněz. Jo, třeba z rozpočtu, z loňského rozpočtu na celý neziskový sektor šlo asi 14 miliard, ale to je teda celý neziskový sektor. Jo? Tak já nevím, kolik z nich jde na ty politické neziskovky, ale určitě to není zanedbatelný počet. Ale pak vzhledem k tomu, že těch zdrojů toho financování je daleko širší, jo? Máme tady norský fondy, lichtenštejnský fondy, právě ty Sorosovy nadace, no, a tak dál, Evropská unie. A tak to jsou opravdu desítky, stovky miliard, které se v tom točí. Jo? Třeba asi všem dobře známá organizace Člověk v tísni, tak ta má loňský rozpočet už přes 2 miliardy korun. Přes 2 miliardy korun. Mnohdy to nemá ani ministerstvo některé. No jistě, to jsou neuvěřitelné, a oni taky působí teda v mnoha zemích, že, a tak dál, ale a přitom to je organizace, která má dva zakladatele, že, Šimona Pánka a Jaromíra Štětinu. A třetí, jakoby korporátní, je Česká televize. No. Což je taky velmi důležitá informace,
která se už dnes tolik jako nepřipomíná. Ono to skutečně původně vzniklo jakoby na půdě Kavčí hor, protože Česká televize slouží, to je vlastně jakási jako mediální divize a nejen Člověka v tísni, ale vlastně všech těchto nátlakových progresivistických organizací, proto taky třeba přenáší, že jo, ty demonstrace Milionu chvilek, nebo informuje, vyzývá prostě k účasti, téměř vyzývá. Jo, ano, to, ale, ano, ano, propaduje. Ale, jo, čili toto je všechno prostě jako propojené. Jo. Tyhle ty neziskové organizace, to není ty politický, to nejsou jako subjekty, který působí nějak izolovaně, kde jedna o druhé neví. Oni působí, jednají koordinovaně, ve spolupráci. A to nejen ty politické neziskovky mezi sebou, ale právě ve spojení s těmi korporátními médii, s velkými nadnárodními korporacemi, s grantovými agenturami, s univerzitami. Tady se prostě vytvořil takový systém obtížně narušitelný. Jo, který si myslím je v podstatě jakousi analogií, obdobou toho, o čem Trump v Americe mluví jako deep state. Mm. To znamená jakási struktura mocenská, se kterou nehnou žádný volby. Bez ohledu na to, jak ty volby dopadnou, tak je tady určitá zájmová a mocenská struktura, která si jako drží ta svoje místa. Já jsem to zažil na tom ministerstvu školství, že jsem spolupracoval s ministrem Josefem Dobešem, a což byl jediný ministr za tu dobu, co já tu problematiku sleduju, který se pokusil sáhnout na ten penězovod mezi ministerstvem školství a těmi politickými neziskovkami, které působí v našich školách. Jo. A toho stálo politický život. Hmm. Ano. Nikdo jiný se neodvážil. Když tam byl Petr Fiala jako ministr, tak si mohli dělat, co chtěli. Jo. Co chtěli. Hmm. A teprve až s nástupem do Beše se jim ta situace začala jakoby komplikovat, a to, na co byli zvyklí najednou, prostě nebylo samozřejmé, a tak vyvolali tak masivní kampaň právě přes média, přes Českou televizi, že prostě se pak jako musel Josef Dobeš poroučet. No. Hmm, tak to je ale normálně a vždycky to je. Zeptám se vás, tak zaprvé bych chtěl jenom připomenout, že ono to začalo hned v 90. roce, za počátkem 90. let, kdy se tato snaha o vytvoření jakési exkluzivní skupiny obyvatel, nikým nevolených, ale požívajících veškerých výhod, tak kdy se tady začala vytvářet. To byla první taková vlaštovka, která by člověka mohla zarazit, a mě to zarazilo, a mám na mysli Cikány. Uh-huh. Protože od začátku 90. let se jim začaly ty zákony a všechny ty legislativní vyhlášky, a tak se začaly dělat přímo ním na tělo, aby se z nich opravdu stala nepracující, nepostižitelná skupina obyvatel. A mělo to, podle mého názoru, a ptám se vás, jestli se pletu, nebo jestli to je jinak, mělo to jediný úkol. Mělo to rozdělit naši společnost a mělo to vyvolat v podstatě chaos. Totéž, co teď se snaží ty velké neziskovky. Bylo to tak, pane Semine? Já s tím naprosto souhlasím, s tím, co říkáte. Mělo to vyvolat v té společnosti dojem, že Češi jsou teda rasisti, xenofobové, a s tím je zapotřebí něco dělat. Jo? Čili vyvolat ten konflikt proto, aby teda, jo, samozřejmě, když se potom jako společnost je uvede do nějakého stavu, kdy teda vládnou vášně a tak dál, jo, občas padne nějaká facka a teď si prostě lítají jako ostrý slova a tak dále. A teď na tom tyhle ty neziskovky začaly parazitovat a začaly s tím pracovat právě jakoby proti českému národu. No, podívejte se, to jsou v podstatě takový zavostalí, hloupí, potřebují prostě převychovat, jo, potřebují více toho
toho světla ze západu, jo, toho humanismu, toho a pak, jo, pak teprve budeme dospělí, pak se teprve budeme moct zařadit jako mezi ty rozvinutý státy a, jo, a pak nás ta Evropská unie, jako budeme tím, budeme v tom silným jádru a všechny tyhle, jo, taková, a čili tohle bylo uměle prostě nafouknutý, vyvolaný, aby právě se tady mohly začít etablovat tyhle ty různý politické neziskovky, který, přes který vlastně ti, kteří jako mají zájem na vyvolání toho společenského chaosu, přes který vlastně oni, to je vlastně jakýsi beranidlo nebo převodová páka těchto těch globalistických sil, těch protinárodních. Jo, a oni potom, a jistě tam zcela, já nepochybuju o tom, že tam pracují, že, protože jsou mnohdy mladí lidé, prostě, kteří se jako v těch věcech příliš neorientují a teď vidí nějakou nespravedlnost, že jo, a teď se pro tu věc natchnou. A tak to není tak, že by ty lidi v těch, ty zaměstnanci těch neziskových organizací, že by tam pracovali jenom pro peníze nebo jako jenom z cynismu. Oni jsou většinou skutečně jako přesvědčení o správnosti svého počínání, alespoň myslím jako ty nižší zaměstnance. Jo? Teď nemluvím o těch, kdo jsou v těch řídících strukturách, tam už o tom teda silně pochybuje. Jo? Já dám příklad. Jo? Já jsem, jestli pak víte, co dneska dělá Jan Ruml. Je v čele nějaké neziskovky, která je placena ze státního rozpočtu. Bylo mu přiznáno, mám dojem v rozpočtu na rok 2021 mu bylo přiznáno, já myslím, že asi 30 milionů korun na chod té neziskovky Jana Rumla. No, on je členem, on snad byl v čele správní rady, dnes už je jenom členem, ale je členem správní rady Združení pro integraci a migraci. Ano, ano, ano. Ano. Jo, čili člověk, který se nikdy touhle otázkou nezabýval, jo, to prostě není vůbec jeho, jo, pokud se vůbec někdy něčím zabýval, Tak rozhodně ne jako otázkami integrace, migrace, tak dnes je teda členem správní rady organizace, která inkasuje, když se tady dívám do jejich výroční zprávy z roku 2018, tak oni měli náklady skoro 10 milionů korun, 9 milionů 903 tisíc. A z toho, z těchto necelých 10 milionů, šlo přes 6 milionů na mzdové náklady. Ano. 1 906 000 zákonné sociálně a zdravotní pojištění. 1 761 000 na nějaké ostatní služby. Jo. Takže když tohleto sečteme, tak víceméně z toho můžeme tak necelá, řekněme, čtvrtina peněz jde možná na nějaké programy, která tato společnost má, jo, nabízí v rámci oboru svého působení. A ten zbytek si prostě rozeberou lidi, jako je Ruml a spol. A z našich peněz mají pohodlný život? Z našich peněz, ano, protože tady je, kdo to platí. Open Society for Europe, jo. Čili to je jedna z mnoha odnoží vlastně té Sorosovy chobotnice. Ano. Potom nějaký azylový, migrační a integrační fond, magistrát hlavního města Prahy, kanadská ambasáda v Praze, Evropský strukturální a investiční fond, Evropský strukturální, nevím, tady to není dopsaný, úřad vlády, ministerstvo vnitra a městská část Praha 3. Toto jsou sponzoři, donátoři prostě této migračně integrační prostě partičky. Jo. Bylo to vidět i teď na milion na člověka v Plísni, který si podepsal smlouvu o nějaké osvětové činnosti v Moldavsku. Uhum. A náš stát jim na to dal 13,5 milionu korun. A když jsem dostal na mail rozpočet na tuto akci, já to tady nemám otevřené, tak to řeknu jenom tak přibližně, tak z těch 13,5 milionů korun šlo skoro 9 milionů korun na mzdové náklady té akce. Například
jenom krajská koordinátorka by měla dostat za rok asi 697 tisíc korun. Jo? A to... Ano, četl jsem. Takže... Myslím, že to bylo na Parlamentních listech. Kdyby si to chtěl někdo dohledat z posluchačů, tak je to nějaký asi týden nebo 10 dní, kdy to tam bylo... Popsáno a vyčísleno. Bylo mi podrobně popsáno, ano. A kdybyste to tam nemohli najít, tak to určitě najdete, vážení přátelé, na Nové republice Ivana Davida. Tam to bylo přetištěno. O tam jsem to čerpal já. No, byly tam další podobné nesmyslnosti, ale nechoďme daleko, pane Semíne. Víte o tom, kolik tady máme romských neziskových organizací placených z českého státního rozpočtu? Ten počet neznám, ale typuju, že to bude tak 10, 15. Je jich několik set. Ne. Jo. Opravdu? Ano. A kde se to, to jsem, já jsem teda neviděl ten jejich seznam. Já jsem takže ten, to mě docela zajímalo. Já jsem ten seznam, no několik set ne, jejich přes stovku. Já jsem ten seznam dostal od někoho z posluchačů, který to někde vyhrabali a poslali mi to mailem. Zase já jsem nevěděl, že o tom budeme hovořit, tak jsem si to neotevřel. Ale vím, pamatuju si, že tam mají internetové rádio Romále, které dostává z našeho rozpočtu na provoz svého rádia 1,5 milionu korun za rok. A přitom, když jsem si podle té adresy to rádio zjistil, tak tam mají i počítadlo, tak to poslouchá zhruba 3-4 lidé za ten den. Na tohle to mají, a ono nevysílá ani každý den a 24 hodin denně, tohle to všechno platíme, pane Semíne, my ze svých daní. No jistě. Právě, jo, člověk by se mohl rozčilovat i v případě, že by si to platili sami, ale bylo by to, řekněme, tak bychom to respektovali, že jo? No, ano. Tak, když si na to seženou peníze, no tak máme svobodu slova, teda alespoň na papíře, no tak ať si teda jako vysílají, jo, ten svůj program, ale to platíme my, že jo? Takže to je prostě... To je přesně ono, my to platíme. Do očí bijící nespravedlnost, no. Další je takhle, musím říct. Oni ty náklady na to vysílání, pokud jste licencované rádio, to znamená zapsaný spolek oficiálně, se smlouvami OSA a všechno tohleto, tak oni ty náklady, pokud vysíláte 24 hodin denně, 365 dní ročně, tak oni ty náklady se vyšplhají za ten měsíc do poměrně vysoké výše, okolo 50 tisíc korun. Takže to je nějakých 600 tisíc za rok. Jenomže oni to dělají v jednom člověku, to znamená, že zbytek těch 900 tisíc korun jsou mzdové náklady na toho jednoho, co tam mluví, a možná ten druhý, který to nějak technicky ovládá. No. Jo. A to, o tom si všichni tyhle ty soukromé nezávislé rádia, jako je Svobodné rádio, no, tak o tom si mohou nechat jenom snít. A já znova touto cestou děkuji všem našim posluchačům za příspěvky, protože bez nich bychom pro vás, vážení přátelé, vysílat nemohli. Ano. Tak to prostě je. No a zeptám se ještě na další věc, co se týče neziskovek, pane Semíne. Proč stát, teďka konkrétně premiér, nepostaví se proti placení peněz z našeho rozpočtu neziskovým organizacím, a do nich počítám, do té neziskovky politické, počítám i Českou televizi, a vysvětlím potom proč, když jsou zásadně proti němu a neskutečně mu stále škodí? Já myslím, že to je, tomu asi vždycky to má více příčin, ale určitě je tam nedostatek odvahy. Protože to předpokládá jít čelem proti zdi. Jo? To, opravdu si to jakoby rozdat s velice silným soupeřem, protože to, jak myslím, je zřejmé z toho našeho povídání, to nejsou jako neziskovky, které si tady založili jakoby pro radost lidi tady z dola a snaží
se teda uplatňovat nějaký vliv na, tu, na, na politiku, ale to jsou, to, to, oni fungují vlastně v žoldu někoho jiného, že jo? Ten tlak jde ze zahraničí a to znamená, že kdyby se naše vláda nebo premiér chtěl jako tomu postavit, tak to znamená prostě postavit se té globální oligarchii, prostě, která používá tyhle ty struktury jakoby v podstatě k prosazování svých zájmů a jako k tomu, aby si jako podřídili vlastně celý ten politický život té které země jako ve svůj prospěch, jo? Ve svůj prospěch ekonomický a vlivový. Jo, protože to skutečně, jakoby ta síť těch politických neziskovek, to je v podstatě jakási okupační zpráva, jo, řízená ze zahraničí. To prostě je obrovsky silný soupeř. Tahle ta mocenská struktura, která prostě, kde tam je to kariérově propojený a podobně, jo, takže to je strašně obtížný asi s touhletou saní bojovat. Jo? To, nakonec to vidíme i na tom Trumpovi, když právě mluví o tom deep state, že jo, jak si to s ním rozdá. Jo? Tak on je taky až jako po uši, že jo, v těch bažinách, který chtěl jako vysoušet. A jo? Takže to vůbec není prostě jako slabý a bezbraný soupeř, naopak. Jo. A, on má totiž... tady prostě ty stát, už jenom to, že jsme vlastně členský stát Evropské unie, je vlastně forma nějakého podvolení. Jo. No. To znamená, my přece nejsme suverénní stát, že? Který si může o těch věcech rozhodovat bez toho, že by, podívejme se, jak se chová Brusel vůči Maďarsku a Polsku, což jsou prostě jediné dva státy, které se snaží nějakým způsobem alespoň v určité oblasti si uchovat nějakou svébytnost, suverenitu. Ano, a proto taky nenávidí, včetně naší paní Jourové, znominované za ANO na funkci komisařky. Ale Česká televize je čistě česká záležitost, i když tam jsou vazby na tu globální oligarchii taky. Tady měl možnost premiér a jeho hnutí ANO velice dobře toho molocha České televize zaříznout. Stačilo, aby poslanci většinou svých hlasů ve sněmovně neschválili pro rozpory výroční zprávy o hospodaření za rok 2017 a 2018. A oni i hlasy poslanců ANO to udělali, že to schválili. Ano. A tím se zakopali. Přitom, jakmile by to neschválili, padá ta velká rada pro to je rada pro televizní rozhlasové vysílání, padá ředitel, padá vedení té televize a tak dál. Tam já mám přeci... k tomu, jestli mohu, dvě poznámky. Povídejte. První, co se týče Andreje Babiše, nesmíme zapomínat na to, že jeho vlastně do politiky vynesla taková ta celá jakoby protikorupční nálada, že jo, která byla prostě vyvolávaná v té společnosti a v mnoha ohledech třeba i oprávněně, že jo, protože ta korupce prostě představuje reálný problém, jo, i když samozřejmě zase je zachycena jenom dílčím způsobem a málo kdo se vyjadřuje o tom, že za hranicema nebo na té evropské úrovni prostě ta korupce je daleko větší a vlastně celý ten systém je na korupci založen. Nicméně pokud je o tu lokální korupci, tak na tom se vlastně Babiš politicky narodil. A to s podporou toho neziskového sektoru. To byl prostě Rekonstrukce státu, Transparency International, jo, bývalá primátorka Krnáčová, která byla jeho jako blízkou spolupracovnicí z ty první roky, tak ta pochází, že jo, z toho sorošovského hnízda a tak, jo. Čili on vlastně původně se tu objevil jako kandidát těchto sil. Jo. Teprve později, vlastně po roce 2015, když vypukla migrační krize, se začal Babiš jakoby občas tu a tam od těchto struktur nějak jako oddělovat
a přestal asi poslouchat Tak, na slovo. ano. A v tu ránu teda samozřejmě se pak rozjela celá ta kampaň, která prostě jede doteď. Tak to jenom tak jako na připomenutí vlastně, protože si myslím, že k pochopení fenoménu Babiš a je to docela důležitý. A ta druhá věc je, úplně s váma souhlasím, že tady opravdu ano, udělalo obrovskou politickou jako chybu, pokud jde o tu českou televizi, a teď je tady šance na určitý reparát, protože se teda volí Rada České televize. Jo? A pokud ano, neselže tak, jak selhalo v mém případě, tak je šance, že přece jenom výrazně změněná Rada České televize by nakonec mohla s tou Českou televizí opravdu zacloumat. Dokonce i ta stávající rada, možná i pod vlivem toho, co se jakoby děje, a že to už je prostě neudržitelný, to, co se v té České televizi no, odehrává no. V tom zákulisí, tak vlastně neschválila tu stávající poslední výroční zprávu to a ten návrh rozpočtu. Ano, za 2019. Tak. Jo, čili co teprve v případě, že rada bude posílena lidmi, jako je prostě Hana Lipovská, nebo Vladimír Pikora, nebo Pavel Matocha, nebo Xaver, nebo já nevím, jo. Takže pokud prostě se ano trochu tady pochlapí a pochopí vlastně vůbec, o co tady politicky se hraje, tak je jako šance, že by se přece jenom něco mohlo jako na této scéně zajímavého ještě odehrát. Musíme ovšem, pane Semíne, připomenout jednu důležitou věc. Rada České televize má 16 členů a 15 členů a volí se jich 6. Ano. To znamená, že těch 9 stávajících, tedy většina, těch, kteří zavírali oči a po většinu času, když se podívejme na působení pana Šarapatky, ano, ano. Tak stejně tam těch 9 lidí bude a i kdyby tito nově zvolení lidé a říkal jste jména, která já bych podepsal, tak stejně tam nic nezmůžou. Z těch 9 se už dnes ví asi o 3, kteří jsou nalomení. A potom, teď si nepamatuju, kolik z nich, ale končí mandát za rok nebo za 2. Ano. Ale už jenom ten fakt, že by se ta rada výrazněji názorově proměnila, tak by už jenom z toho symbolického hlediska prostě vyvolala, jsem o tom přesvědčen, velký pohyby. Nevylučoval bych další Spacákovou monster akci na Kavčích horách. Jo, protože ve chvíli, kdyby skutečně hrozilo, že jim někdo sáhne na ty, že to jsou taky neuvěřitelné množství peněz, které se tam vlastně ty Kavčí hory, vlastně ten rozpočet je opravdu jako obludný vzhledem k tomu, co, jo, jako to je opravdu pohrobek vlastně minulého režimu, že jo, za normálních okolností počet měl být, já nevím, třetinový třeba, jo. Ale to je tak nehospodární řízení té České televize, že ve chvíli, kdy opravdu do toho někdo sáhne, tak to prostě vyvolá podobnou reakci, že jo, jako byla tehdy v tom roce 2000. Kdy teda tyhle ty aktivističtí novináři, publicisti, kterých je tam většina, tak začnou zase šermovat, že jo, to je útok na svobodu slova, jo, zachraňte demokracii, no. Jo, volají prostě a milion chvilek už to avizovalo, že jo, že říkalo, jakmile nám někdo sáhne tady vůbec na, naruší tady tu, to, jo, to prostředí prostě těch veřejnoprávních médií, tak to je pro nás červená čára v Turánu, jdeme zase do ulic. Pane Semine, si myslím, že něco podobného by mohlo nastat, pokud by ta rada byla převolena. Já se k tomu se vrátíme. Teďka máme po 20. hodině. My si dáme 4 hodinky přestávku a po 4 hodince, tedy ve 8:45, budeme znovu pokračovat v tomhle zajímavém povídání a vrátíme se ještě k dalším věcem. A vy, vážení přátelé, můžete potom ve 8:45 volat na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756 a nebo psát SMSky. Pane Semíne, my si teď pustíme náš 4 hodinku
pár písniček a ve čtvrt na devět se budu těšit opět na slyšenou. Výborně, taky se budu těšit. A je po přestávce a já volám pana Michala Semína, slyšíme se. Halo, halo. Slyšíte mě? Ano. Slyšíme. Dobrý večer ještě ano, jednou, pane Semíne. Já vás slyším dobře. Já vás taky. Bezva. Tak funguje nám to. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Pane Semíne, dneska teď jsem se dozvěděl, nebo přečetl jsem si o přestávce zprávu, že v Hesensku, v Německu, najelo auto úmyslně do průvodu masopustního a cíleně mířilo na děti. Byl to evidentní útok, protože to auto zrychlovalo přitom. A co je zajímavé, opět policie německá nedala žádnou informaci, byť toho pachatele má, kdo to byl. Bylo to německé auto s německou značkou. Zatímco, když ten šílenec, ten nemocný střílel v Německu, tak okamžitě bylo napsáno, že to je rodilý Němec. Tady u toho to zase napsané nebylo. Tak co si myslíte o způsobu informování německé strany, ale ono to je v celé Evropské unii, o podobných věcech, kdy se záměrně zatajuje identita těch pachatelů? Ano. Ono to asi stejně na povrch vypluje, že dřív nebo později. Extrémní je to ve Francii. Tam ze zákona se vlastně nesmí. Ty státní úřady neoznámí vlastně jakoby jaksi ty etnické kořeny toho pachatele, že jo, prostě pro ně je to Francouz, pokud žije ve Francii, má francouzské občanství, ale už neřeknou tedy, jestli je to potomek migrantů ze Středního východu nebo z Afriky. V Německu je to asi podobné. Vy jste zmínil tady ten případ toho šílence teda z nedávné doby. Tam nejen, že bylo okamžitě teda oznámeno, že se jedná o Němce, ale že se teda jedná o odpůrce, že jo, migrace a multikulturního Německa a podobně. Když ovšem člověk četl ten celý jeho manifest, tak bylo vidět, že je na prvním místě opravdu spíš pomatenec, protože tam ty věci nedávaly vůbec jako žádný smysl. Poskládat to nějak dohromady, to opravdu nebyl žádný ucelená nějaká myšlenková konstrukce. Navíc i to jeho pozadí je velmi zvláštní, protože ten jeho otec, on teda s něma nežil ve společné domácnosti s ním a s matkou, ale on byl politik zelených, nebo je stále ještě politikem strany zelených na komunální úrovni. A sám tento, teď mi vypadlo z hlavy to jeho jméno, toho člověka, ale on sám neměl nikdy žádné vazby osobní, ani prostě ve svém okolí vůbec nikdy nekontaktoval někoho z AFD. Ale všimněme si, že hned ještě ten večer, ano, nebo tu noc a druhý den ráno, už vlastně všechna ta média hlavního proudu jela za to muže AFD. Jo? Čili krátce taky před volbami, že jo, místními v Hamburku, AFD jen tak prolezlo teda do toho regionálního parlamentu, do toho městského. A čili každou takovouhle příležitost nebo jo, takovouhle jako tragickou událost, jakmile se jim to hodí, tak to samozřejmě potom použijou proti vlastně jediný nějak jako národně orientovaný straně v Německu. Že? Nemusíme chodit daleko, my to máme tady taky. Tady u nás byl jeden z důchodce, jmenoval se pan Balda, ano, který jednou, když byl v jeho městě meeting SPD, tak tam přišel a hrál tam na harmoniku, ano, a potom porazil ten strom na tu trať a napsal tam kvůli té migraci a tak dále. Ale i když tenhle člověk nikdy nebyl členem, čekatelem, příznivcem nebo jinak napojeným člověkem na SPD, ano, okamžitě do dneška se uvádí, že to je zásluhou vlastenecké strany SPD.
To je právě ta manipulace, která tím veřejnou právním prostředím je neustále těm lidem vtloukaná do hlavy. Pane Semíne, zeptám se vás, má vůbec vlastenecká, demokratická strana v současné době šanci uspět ve volbách tak, aby nemusela být jenom v opozici, kde, co si budeme povídat, nic nezmůže, ale mohla se podílet i na vládě tady v Evropě? Je to vůbec ještě vůbec možné? Tak možné to snad je. Vidíme to v Maďarsku. Tam to vidíme. Ale samozřejmě, že se proto museli vytvořit předpoklady. Jo? No to, jednak se ta předchozí vláda maďarských socialistů natolik znemožnila, že a nebyla tam v tu chvíli jiná alternativa k ním než Orbán, který ještě tehdy vlastně tak ten svůj politický program ani tak precizně ještě vypracován neměl. Jo? Ale za tu dobu, co potom se rozkoukal v té maďarské, nejen maďarské, ale hlavně potom i v té evropské politice, tak začal skutečně ten se posouvat na takové výrazně teda národně konzervativní a křesťanské pozice, proto taky je teda v Bruselu tak jako nenáviděn. Do jisté míry to též platí o Polsku, ale to je prostě specifický, komplikovaný případ. No, ale samozřejmě směrem dál na západ je to jako, se to jeví jako dost krajně obtížné. No tak na západě byl jediný, vlastně ten viděli jsme v Rakousku, určitý pokus, že jo? Ano. Než se to Němcům podařilo sestřelit vlastně tou provokací. Ano, na toho Štracheho. A pak teda Itálie, že? Ano. Se Salvínem, jo? Ale Salvini teďkon samozřejmě přesto, že je stále nejpopulárnějším italským politikem, no tak ta italská kavárna si na něj teda, že jo, brousí zuby a hrozí mu kriminálem, že? Takže samozřejmě, že to je teda minimálně je to teda riskantní povolání být skutečně vlastencem v dnešní Evropě a předpokládá to velkou statečnost, odvahu, ale ještě jednu věc to předpokládá, a to je poptávka. Jo, že protože pokud nebude skutečně zdola poptávka po opravdu vlastenecké straně, tak i sebelepší lidé, sebelepší politické straně toho mnoho nezmohou, jo. Takže, a to je ta otázka, no, to je taky úkol pro nás, jo, i pro ty z nás, kdo nejsme třeba členy SPD, nebo tak pokoušet se prostě pro tu myšlenku získat co nejvíce lidí tam, kde působíme, tak aby tu opravdu byl dostatečně velký počet lidí, který vůbec vlasteneckou stranu v politice si přejí mít, no. A to mám jako obavu. A aby se potom taky třeba, aby jich potom zase nevzniklo pět, jak je u nás zvykem, že? A pak se to roztříští a v té politice víceméně to bude zase ztracený hlas. Teď máme před sebou velmi důležité volby na Slovensku. Ano, velmi důležité. A tam řeší úplně stejný problém. A stejně se stalo to, co se stalo tady. Je podle stejného scénáře, který já nevím, vypracovávají ti lidé v pozadí, ten Deep State, že okamžitě byl Marián Kotleba, který měl velmi vysoké preference, dokonce v jednu chvíli byl jako na čele všech preferenčních stran, tak okamžitě byl postaven před soud, ano, kvůli takové podle mého názoru kravině, že on jako župan Banskobystrického kraje dal potřebným lidem nějaký dobročinný dar ve výši 1448 euro. Já teda nevím, jak k tomu číslu dospěl, nicméně oni to tam pitvali a zjistili, že to má mít nějaký nacistický symbol a já nevím, co ještě. Ano, ano. A paní Čaputová i hned prohlásila, tak jako tady milion chvílek řve po náměstích furt, že i kdyby Kotlebovci, to znamená Lidová strana Naše Slovensko, vyhráli volby, takže by Mariana Kotlebu nejmenovala premiérem,
protože je trestně stíhaný. A přitom celá Evropská unie má ve svém zákonodárstvích institut presumpce neviny a je to tam docela flagrantně popisováno. Tak co na to říkáte, pane Semíne? Ne, tak jasně, to prostě je, ten útok na Mariana Kotlebu je samozřejmě cílený, stejně jako na jiné, jako národně smýšlející politiky nebo aktivisty na Slovensku. Můžeme vzpomenout taky ten, Kotleba není jediný trestně stíhaný národec, že jo, ale třeba pan Rostas, šéfredaktor velmi zajímavého časopisu měsíčníku Zemavek, je v podobné situaci, tam dokonce tam na něj poslali protiteroristické nějak komando, jo, které prostě vlítlo v 6 hodin ráno do jeho bytu a začalo mu dělat prostě šťáru za přítomnosti jeho ženy a malých dětí. Jo. Takže to je opravdu poměrně jakoby brutální jako už jednání a snaha prostě zastrašit tu opozici, která na tom Slovensku pochopitelně ta poptávka po takové jako národně orientované politice je. No. Ale i tam se to bohužel tříští, že jo, protože kromě tedy Kotlebovy strany, která má šanci uspět z něj než posledně, tak je tam ještě třeba strana Vlast Štefana Harabina a několik dalších malých subjektů. No, ale ty si samozřejmě budou teda odebírat hlasy, no, které jinak by možná tedy jako šly té lidové straně naše Slovensko. Takže uvidíme, jak to dopadne. Každopádně mý přátelé, kteří tam v tom národoveckém prostředí působí, tak se samozřejmě velmi obávají, že se pak té bratislavské kavárně podaří přece jenom sestavit nějakou jako koaliční vládu, která to Slovensko posune ještě více směrem, prostě které reprezentuje Čaputová. To znamená k islamizaci, ke zrušení státu jako takového, což je staha Evropské unie. My jsme tohle viděli přesně to, co... Istanbulský úmluvy, že to je velký téma dneska na Slovensku. Ano, protože to už parlament dvakrát odmítl a Čaputová to vehementně chce podepsat. Vy jste říkal o těch stranách, máte naprostou pravdu. V roce 2017, když byly poslední sněmovní volby, tak jsem si spočítal, že ty malé strany, které se hlásily také k vlastenectví a měly vlastenecký program v podstatě, tak ve velkém množství se té voleb zúčastnili a získali celých 6% hlasů z celého voleckého spektra lidí, kteří šli k volbám. A tím pádem se kromě SPD, které získalo těch 11%, tak se tam žádná z těch malých stran nedostala. Ano. Kdyby postupovali směrem, jako to udělali tyto strany, jako to udělali v Německu, tak by těch 6% SPD, pokud by jako jedinou relevantní stranu, která má šanci se tam dostat, tak by byla druhá nejsilnější strana v parlamentu. Přestihla by ještě ODS. Myslíte si, že v České kotlině jsou ti takoví ti, já tomu říkám malí Napoleonci, ale řeknu to slušněji, ti představitelé těch malých vlasteneckých stran, že jsou schopni si uvědomit, že byť mají vlastenecký program, tak v podstatě tomu vlastenectví jako fenoménu škodí tím, že do těch voleb jdou a ty hlasy rozmělňují? Nevím, no, mně to občas už začíná připadat spíš, že to je otázka pro psychiatra, než pro nějakého politologa, jo? Protože zvlášť u některých, jak říkáte, Napoleonku, já to ještě pochopím, když je to jedna nebo možná dvě neúspěšné volby, ale když se objeví někdo, kdo jako kandiduje už třeba po desáté a nikdy nepřeleze to 1% a pořád se o to pokouší, tak říkám, já to je spíš jako, no, to je prostě diagnoza. Diagnoza, ano. Za poměrně jako příkré hodnocení, ale bohužel to prostě strhne, ale třeba i jenom malou část lidí, kteří třeba tolik tu politiku nesledují. A proto si nemohou udělat podle mě jako logický závěr.
A jenom prostě se jim to z nějakého důvodu líbí, tak jim tam prostě hodí hlas. Že jo? A ten hlas potom, když pak je jich třeba prostě 10 tisíc, 100 tisíc, no tak to už se potom nějak jako projeví. Že jo? V ano, tom, přesně tak. V konečném výsledku. Přesně tak, tak uvidíme. No tak dneska si to, nebo v těch příštích volbách si to víceméně asi tu vlasteneckou scénu nějak rozdělí dvě strany, že jo? SPD a Trikolora, ale prostě ještě uvidíme. No. To je ještě to si nechme na nějakou pozdější diskuzi. Uvidíme, jak to bude vypadat. Já mám obavy, že opravdu ty strany, protože jsou tady strany, třeba strana pana Haniga, který trpí syndromem nevolitelnosti, ten se ní nikdy neuspěl, ale neustále to bude zkoušet a zkoušet. A já vám řeknu a zeptám se vás, není to, pane Semíne, náhodou proto, že tito lidé doufají, že budou mít aspoň 3% hlasů, aby dostali státní příspěvek pravidelný. Není to opravdu ne o vlastenectví, ale o obchodu, obchodní projekt? No, to nevím, no, to prostě zase nechci někomu nějak se někoho dotknout nebo podsouvat nějaký zlý úmysl. No, samozřejmě je to jeden z možných výkladů, no, protože samozřejmě pak jako ve chvíli, kdy teda dosáhnete 3%, no tak pak už si můžete dalších třeba 5 let víceméně s těmi obdrženými finančními prostředky, no, udělat hezký život relativně, jo. Ale říkám, nechci nikoho osobně z tohohle toho podezírat, jo, to prostě si každý musí tohle ve svém svědomí nějak vyřešit sám, no. Pro mě samozřejmě opakovaný neúspěch je prostě známkou prostě určité nejen jakoby politické neschopnosti, ale prostě určité i lidské nezralosti. Prostě, jo, jako pořád do nekonečna jenom opakovat, nabalovat na sebe jeden neúspěch za druhým to, a domnívat se, že příště už to dopadne jinak, to říkám, to není ani tak jako pro politologii. No. Já tvrdím, že to je o sebereflexi. No, já s váma souhlasím. Tak první SMS-ku vem. Dobrý večer, pánové, fajn povídání. Jen, pane Kapale, jsem měl dotaz, proč není záznam na netu z pátečního vynikajícího pořadu s generálem Blažkem, který přesně a pravdivě popsal skutečný chaos v EU, buzeraci na svých vlastenců a o Merklové, která doufám brzy poletí do pekla. Děkuji za váš názor, Libor Bartoněk z Luboček. Tak než budete odpovídat vy na názor o buzeraci našich vlastenců v Evropské unii a o Merklové, o jejím působení, tak já mám dojem, pane Libore, že páteční pořad s panem generálem Blažkem už je jako obvykle na našem archivu. Takže jestli není někde jinde, tak se podívejte do archivu Svobodného rádia, tam zcela určitě bude, protože my dáváme vždycky po ukončení pořadu, vždycky dáváme ten proběhlý právě pořad ten večer do našeho archivu. Takže, pane Semíne, teď dotaz, co říkáte na to, jak se buzerují nejen naši poslanci, teďka asi má pan Libor na mysli ty vlaječky, ale i na působení Angely Merklové, a já to doplním, s tím, že v Durinsku byl v tajných volbách i hlasy AFD, to je matematika, zvolen tehdejší prezident Durinska, ono se toto je jakoby náš hejtman, ale protože tam byly, nutně tam figurovaly hlasy AFD, tak Merklová ho přinutila po 24 hodinách, přesně to bylo 23 hodin, a po 23 hodinách ve funkci on rezignoval a budou se volby opakovat. Co na to říkáte? Ano, ano. Ono to nebyla jenom Merklová, to byl skutečně celý ten politický kartel, celá ta politická třída, která tvoří vlastně ten kartel těch stran CDU, SPD, ale dnes i Die Linke a samozřejmě Zelení a podobně, tak
tak to byl celý tenhle ten ze všech těchto stran vlastně okamžitě, a nejen z těch politických stran, ale právě zase média, že jo, neziskovky a podobně. Takže mu to prostě zlomilo vás. To je, já myslím, že to je jednoznačný důkaz, další z mnoha řady. Ukazuje, že současné Německo je víceméně totalitní stát. Je to jiná forma totality, jo? Jako není to ještě spojeno, řekněme, jako s jako brutálním násilím a jo, ze strany teda státu a nebo těch, jo, ale ten tlak, který stát a který je vlastně v područí, to si musíme uvědomit, to je právě na tom, tím se vracíme k té diskuzi o těch politických nevládkách, neziskovkách. Ten stát se dostal do područí prostě těchhletěch ideologických bojůvek. Jo, a v tu chvíli prostě oni kdykoliv prostě na kohokoliv udeří, že jo, kdo nehraje, kdo jim ruší prostě tuhletu falešnou hru a vyvolají prostě tuhletu smrtící kampaň, která vedla v případě teda toho předsedy zemské vlády prostě k takhle rychlý rezignaci. Dobrý večer. A FD tohle zažívá v podstatě na denním pořádku, že jo? Ty, pokud chtějí někde uspořádat konferenci, tak se jim to podaří až třeba na 10. pokus, protože 9 předchozích hoteliérů to nakonec odmítne, protože prostě od Antify právě přes Zelený a podobné skupiny prostě je vyvolána kampaň vlastně proti těm konferenčním nebo těm subjektům, které jako jsou ty restaurace nebo hotely nebo konferenční sály. Jo, a samozřejmě majitelé potom těchto prostor se dostanou pod obrovský tlak a hrozí jim, že prostě zbankrotují. Jo. V důsledku, tak pane Semine, prostě, abychom to zkrátili. Abychom, máme hodně otázek. Máme tady telefonát, takže dobrý večer, teď můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i vašeho pana hosta. Chtěla bych vám odpovědět na dvě otázky. Hovořili jste za prvé o nemožnosti uplatnění Romů, jak si stěžují, o jejich neziskovkách, a hovořilo se i o panu ombudsmanovi. Tak prosím vás, v pořadu o pana ombudsmana bylo zveřejněno, že paní Šabatová nechala provést takzvanou diverzaci, kdy zkoušeli jako její zástupci, které ona tam jako delegovala, na realitních kancelářích zhánět byty. A když se zjistilo, že se jednalo o Romy, tak majitelé bytů z důvodu jejich vlastník prostě to odmítali a byli kvůli tomu ve velké terčem kritiky, že vlastně takhle postupují, že to je nehumánní a že jsou teda antisemité. Další věc, která byla, na to vlastně reagovali Romové s tím, že vlastně nemají rovné příležitosti a děti stále nemají rovné příležitosti. Prosím pěkně, k tomu bych chtěla jenom říct, jsou tady Vietnamci, jsou tady různé skupiny jako menšin, všichni se začlenili. Romové nebo cigáni, protože původně to byli cigáni, žijí v naší zemi 600 let. Ano. Prosím vás, za tu dobu si myslím, že i ten nejposlednější, pokud by měl zájem, tak ze svých dětí určitě udělá inteligenci. Podívejte se na vietnamskou menšinu, kde jsou jejich děti, denně jsou rozvážení rodiči do nejlepších škol a vykazují ty nejlepší výsledky. Proč? Protože ti lidé mají zájem na to, aby jejich potomci byli něčím a někým. A u nás ve společnosti už je vidět spousta mladých Vietnamců. Ano, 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 já vás rozumím. Tak. A teďka bych chtěl slyšet otázku. No, chtěla bych vědět vlastně, já jsem vám posílala jako mailu, opravdu Romové mají ale 138 nebo 183 neziskovek. Ptám se, je možné, a já si myslím, že je možné, aby se provedl apel takový, aby opravdu ty peníze, které jsou vyčleňovány, aby se udělala jedna aktivita,
nebo jedna neziskovka, která bude samozřejmě sledovaná a bude vykazovat výsledky. Pokud ty výsledky nebudou, tak by neměli dostávat nic, protože ty peníze neutíkají tam, kam mají, ale utíkají těm bosům. Dobře. A jsou nezjistitelné. Dobře. Tak jestli se v tom dá něco konečně udělat, už je to tady teda 30 let. Děkuji vám pěkně, hezký pořad, děkuji, nashledanou. Nashledanou. Tak pane Semíne, prosím. No ne, tak já myslím, že prostě ten asi většina těchto těch neziskovek, které se věnují té cikánské problematice, takže že nikdy žádné dobré výsledky asi vykázat prostě nemohou, jo? Protože právě vznikly, mnohdy se v nich neangažují jenom právě Romové, ale i Češi, kteří jsou zase jakoby motivováni právě tou snahou představit český národ právě jako národ, který Romům brání v té seberealizaci, v tom, aby prostě jako ukázali, že dokážou prostě taky tvořit hodnoty podobně jako většinový národ. Jo. Čili je to zase ideologicky, politicky prostě sevřený a obávám se, že kdyby tady vznikla nějaká opravdu zcela spontánně proromská iniciativa, která by nebyla politicky korektní, tak ta by asi žádnou podporu prostě z toho prostředí těch politických neziskovek a nejspíš ani z toho státního rozpočtu nedostala. Jo. Podívejme se, já nevím, máme tady přeci příklad z relativně jako nedávné doby a to je řešení, které zvolil dnešní hejtman Jiří Čunek, ještě jako starosta Vsetína. Že? Jo, a to učinil ve spolupráci s celou řadou, protože on několik let se té problematice opravdu věnoval se svým týmem a poznali dobře vlastně to vnitřní fungování té romské komunity tam v tom, na tom Vsetínsku. Vytipoval si tam prostě lidi z té komunity a k tomu, aby dokázal potom jakoby přesvědčovat o správnosti toho svého počínání. A samozřejmě byl terčem obrovský kritiky ze strany těch různých lidskoprávních organizací a těchto těch uměle vzniklých neziskovek proromských. Jo. A přitom se našlo mnoho Romů přímo v místě jeho působení, kteří ho v tom podporovali. Ale o tom se nepsalo, o tom se nemluvilo. Ti nebyli organizovaní v žádných neziskovkách, které by prostě dostávali miliony korun na svůj provoz. Jo. Protože smyslem, jako, ten mechanismus toho, když si založíte nějakou neziskovku, která má řešit, jejíž účelem je řešení nějakého sociálního problému, tak abyste příští rok na tu neziskovku dostali peníze, tak vy vlastně musíte neustále zdůrazňovat, že se jako nedaří ten problém vyřešit. Protože ve chvíli, kdyby ten problém byl vyřešen, tak prostě ta neziskovka ztrácí důvod k existenci. A už nedostane nikdy žádný peníze. A to je hlavní důvod těch neziskovek, kteří ten problém nechtějí vyřešit, chtějí se tím přiživovat. A tak to jenom rozmíchávají. Naopak to ještě právě vyvolávají, že ano, rozfoukávají ty různý. Samozřejmě, že prostě to platí o lidských vztazích obecně. Prostě lidský vztahy jsou komplikovaný, takže jsou komplikovaný vztahy i mezi Čechy a Romy. Ale kdybychom je chtěli řešit klidně a věcně, tak to jde. Ale celá řada těch politických neziskovek je řešit nechce. Naopak působí tak, že vlastně ty vztahy ještě jako vede to ke zhoršení těch vztahů. No a oni potom si můžou vždycky jako říct, podívejte se, my jsme nenahraditelní, my jsme tady potřební, protože my tady můžeme tlumit vášně a pomáhat řešit prostě problém, který by nebyl, kdyby tyhle neziskovky neexistovaly. Mám tady další dotaz. O školství jsme hovořili, tak vemu druhou polovinu toho dotazu. Pane Semíne, jak se díváte na reklamu, propagaci politických stran, neziskovek a dalších uvnitř kostelů? Babička chodí do kostela každý den a neustále se vrací s různými letáky na finanční podporu migrantů a podobně.
Dokonce jim uvnitř kostela KDU-ČSL rozdává svůj program. Osobně mi to přijde zcela nevhodné, ale jen mě to utvrzuje v názoru, že se tato strana v honbě za hlasy neštítí ničeho. Dost mi to připomíná šmejdy zneužívající staré lidi. Děkuji za vaši odpověď, Honza z Vysočiny. No já děkuji za otázku. Kostel by neměl být prostředím, prostorem pro prostě politickou agitaci. No. Ani pro schánění peněz pro ten typ neziskového sektoru, o kterém mluvíme. Samozřejmě, když se v kostele pořádá sbírka třeba na nějaký, já nevím, plácnu, siročinec, jo, nebo na nějaký azylový dům pro matky, jo, které prostě si nechali dítě, nenechali se prostě donutit k potratu a podobně. To je v pořádku, ale jakmile to je prostě, to má politické zaměření, sleduje to politické cíle, tak to prostě jako do kostela přímá politická agitace nepatří. Jo? Samozřejmě to je prostor, kde se jako staví na určitých hodnotách, tak to je ano, to je v pořádku, takže to se nějakým způsobem jako je dobře, když ty kněží třeba apelují na to, aby se potom křesťané jakožto voliči, aby se rozhodovali na základě prostě nějakého hodnotového založení těch politických stran, ale aby nějaká politická strana přímo v kostele rozdávala nějaké letáky, považuji za prostě špatné. Další dotaz a také z tohoto ranku. Dobrý večer, není potřeba tak trochu přiznat, že ten způsob neziskovek není zas až tak ničím novým? Katolická církev jako nadnárodní subjekt to podobným způsobem velice netolerantním a brutálním po staletí dělala, zvláště v Čechách, velice podobně. A co říkáte na současné multikulturní řádění některých katolických neziskovek? Jaký máte názor na módní znovu navracení exorcismu u katolíků? Děkuji a zdravím, píše Petr z Dětkasu. Tak ta otázka má více jakoby částí. Jo? Takže já nemohu souhlasit s tou první částí té otázky nebo s tou deskripcí, s tím popisem toho, jak funguje katolická církev. Jo? Že katolická církev, i když je univerzální, tak jako z hlediska společenského nebo politického, tak jako nevyžadovala nějakou. Prostě ta univerzalita se týká nauky. Ta se týká nauky, ta jakoby náboženské nauky, ale netýká se politiky, netýká se formulace nějakých národních zájmů a podobně. Ten problém s tím multikulturalismem dnes souvisí s tím, že ty struktury katolické církve odpadají od té katolické víry. Protože to dříve bylo, to bylo něco nemožného. Jo? To prostě celá ta levicová agenda multikulturalismu, to bylo něco, co církev před čím varovala, nebo co by nikdy nepřipustila. Když to je dneska hlavně v tom německém prostředí, tak tam ty církevní struktury jsou prostě politicky krajně levicové. A v té naukové oblasti už prostě s katolickou vírou nemají opravdu nic společného. Jo. Takže tady je ten problém, že se jakoby pod lavičkou katolické církve, že na té struktuře katolické církve parazitují v podstatě protikatolické, protikřesťanské subjekty, v čele třeba s německou biskupskou konferencí, která nejenže podporuje multikulturalismus, ale prostě zavádí i výuku islámu prostě do katolických škol a podobně. Ale to je něco, proti čemu konzervativní katolíci prostě tvrdě protestují. Jo. Pane Semíne, ano, vím o tom, že proti tomu protestují katolíci. Na druhou stranu se podívejte na papeže Bergoglia, ano, který podle názoru jiných křesťanských a katolických kněží už je odkloněn od pravé křesťanské víry a je to heretik. Protože on, já jsem zrovna čet tento týden, minulý týden, dneska máme pondělí, minulý týden, prohlášení papeže Františka o tom, že by se všichni katolíci měli podělit
o ubytování těch chudáků migrantů v rámci v podstatě toho křesťanského milosrdenství. A máme příklady, konkrétně jsou příklady z Francie, ze Švédska a myslím, že i z Německa, kdy si někteří lidé ty migranty vzali domů a ve dvou případech, co já vím, tak ti migranti je potom podřízli, totálně vykradli a stejně utekli. Tak jak se vidíváte na papeže Františka? Ten to není křesťan. Tak já se jakoby k postojům papeže Františka vyjadřuji dlouhodobě, často o tom píšu velmi kriticky, vydávám i už 13. rokem časopis Tedeum, který je vlastně z takových jako konzervativních pozic, z pozic katolické tradice, takže pro mě to celé zaměření katolické církve pod vedením papeže Františka nebo těch formálních struktur církevních, to je prostě něco, co je pro mě nepřijatelné. Jo. Jo. A pro obrovský počet prostě tradici věrných katolíků. Jo. Takže bohužel, kdo sleduje samozřejmě to katolické prostředí zvenčí, kdo sám třeba není katolík a jenom získává informace o dění v katolické církvi tím, že se čte jako média hlavního proudu, tak se nedozví opravdu nic, protože ten nesouhlas s tím, kam František církev kormidluje, prostě narůstá. Počet biskupů i kardinálů se zvětšuje, kteří protestují proti tomu. Samozřejmě někdo více, někdo méně, nebo více hlasitě, méně hlasitě, ale ta nespokojenost je prostě zjevná, ukazuje se jasně, že ta církev je prostě rozdělená na ty liberálně smýšlející, na ty modernisty, to souvisí s tím vámi zmíněným multikulturalismem a podobně, no a na ty konzervativní katolíky, kteří si ale taky uvědomují, že papež František je plodem mnohem staršího vývoje, jo, při nejmenším od druhého vatikánského koncilu, kdy dochází v církvi k té liberalizaci, ale ono je to ještě staršího data, protože už na začátku 20. století papež Pius X. Prostě varoval před modernismem a před nástupem prostě sil, který tu církev budou chtít rozložit zevnitř. A přišel Pius XI. Pius XI. Přišel po Piu X. a ten ještě pořád držel tu linii Pia X., i když třeba opatrněji. Pius X. byl opravdu takový velmi, ten zápas s tím modernismem vedl velmi, velmi usilovně a programově. Pius XI. i Pius XII. To udrželi na papíře, ale už ty kroky nebyly tak účinné jako v době předchůdce jejich. Takže když potom po smrti Pia XII. Přišla 60. léta, tak už tady byla připravena poměrně velký počet jako teologů, kteří vlastně připravovali podklady potom pro tu revoluci, ke které došlo na druhém vatikánském koncilu potom v těch letech 62 až 65. Ano. Další dotaz. Zdravím, pánové. Já se domnívám, že na Babiše mají nějaké dokumenty a proto je tak měkej, pokud jde o EU a Českou televizi. Máte pravdu, pane Semíne. Teď to čtu. Byl to Němec a může za to AFD v tom Německu, píše pan Petr Hlinsko. Ale to asi, pane Petře, píšete o tom Střelci. Ano, to asi nejspíš, že jo. Ano. Tak co myslíte, že mají na Andreje Babiše nějaký kompro v Evropě? Já myslím, že se dneska do těch nejvyšších pater politiky asi stěží dostane někdo, na koho ti druzí nic nemají. Jo? To platí obecně. A tudíž vzhledem k tomu, že Andrej Babiš je původně podnikatel a podnikal i v Německu a je tam taky silně zaúvěrovaný, tak samozřejmě, že mají určité prostředky, jak přinejmenším ten jeho manévrovací prostor prostě omezit. Ale dnešní Německo pochopitelně je taky ve varu, protože je prostě v hluboký politický krizi. Takže je otázka, no, ono vlastně celé je to dneska všechno velmi dynamický
a což na jednu stranu přináší řadu rizik a nebezpečí, na druhou stranu se tam vytváří určitý prostor pro nějaké možná i jako samostatné svéprávné kroky prostě v politice. Tak teď máme telefonát další. Dobrý večer. Pepo, slyšíme se? Slyšíme se? Ano, dobře se slyšíme, povídejte. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Semíne, dobrý večer, vážený pane Kapale, dobrý večer. Znova, pane Semíne, krásný pořad. Opravdu, já chci jenom potvrdit ty krásná slova vlastenců a opravdu domobranců, kdybych to tak mohl říct, že v dnešní době genderově, nevyvážené době je to hrozně složitý něco říct. A chtěl jsem se zeptat pana Semína, dneska jsem se do pan Foldyna, ČSSD, odchází prý. Ano. To je pravda. Ano. Je to pravda, ano. A nechci teda mluvit za pana Foldynu, ale jenom mi tak napadlo, jestli nikdo nevíte, ke komu smýšlí pan Foldyna přejít. To neví nikdo, jenom on. Děkuji, pane Kapale. Děkuji za krásný pořád a dobrou noc. Já mám svůj tip, ale nevím to. Nevím to. Ono se typovali dvě strany, ale zase typovali to jiní lidé. Pan Foldyna se k tomu vůbec nevyjadřoval, protože ten tlak na pana Foldynu, aby ČSSD opustil, byl dlouhodobý. Víme o tom, že Hamáček už se ho snažil odvolat, ale neprošlo mu to. Ano. A takže se hovořilo o dvou subjektech, a to o Trikoloře a SPD. To jsou jedině dvě strany v současném parlamentu, i když Trikoloru zatím nikdo nevolil, která se vymezuje vůči tomu zvěrstvu, který prosazuje především ČSSD. Nicméně já bych nerad spekuloval a nechal bych to na panu Foldynovi, on se určitě brzo ozve, kam hodlá přestoupit. Uvidíme, já si myslím, že to nebude dlouho trvat. Já myslím, že to během pár dní budeme vědět. Přesně tak. Takže další SMSka. Dobrý večer, zdravím. Musíme pryč z EU. Je spousta důvodů, například studentů, co nedokázali udělat maturitu v letech 2011 až 2017, bylo podle Cermatu kolem 27 600. Piráti a ODS navrhují, aby se těmto studentům uznal tzv. Nižší stupeň středoškolského vzdělání. Článek pana Macha z dnešního Práva. Co vy na to říkáte? Děkuji, Emma. Já jsem ten článek nečetl. Já taky ne. Takže nevím o tom, že by jako ODS něco takového navrhovala. Já se pokusím ten článek si vyhledat o tom, jaké představy mají Piráti o našem vzdělávání, víme, že? Protože oni jako velmi podporují ten trend k tomu, aby teda se v tom školství méně vzdělávalo a více si tak jako více besedovalo a tak, takže což je přesně ten trend, který vede prostě k tomu zhloupnutí samozřejmě té mládeže, k tomu, že se pak jako nebude schopna vlastně orientovat tím, jak nebude znát fakta. A to, co se bude odehrávat prostě ve školách, se bude spíš jako podobat prostě nějakým besídkám a kde prostě učitel bude jenom takový moderátor a ty děti si tak budou moct víceméně volit jenom to, co je zajímá a prosazovat si nějaké svoje představy, tak to samozřejmě je cesta do pekel. Hmm. Jo? To prostě vidíme i dneska, když škola místo, aby prostě se jasně postavila proti takovým aktivitám, jako jsou jak se to jmenuje, ty Fridays for Future, to páteční záškoláctví, tak naopak některé školy ještě prostě podporují ty studenty v tom, aby se místo toho, aby se prostě učili, vzdělávali, získávali nějaké klasické vzdělání, tak vlastně se podílí na tom vymývání mozku, jo? Protože to je zase prostě zneužití té školy zase pro nějaké prostě politické cíle, a což se prostě míjí s tou pravou podstatou školy, což je v podstatě
jako do nebe volající. No. Je to, to školství, to je, ale to je záměrně dělané po celém světě. Teda ne po celém světě, řeknu, ale anglosaském světě. Protože jim, oni jako skutečně to a takhle pracovali všechny ty totalitní režimy, bylo prostě získat kontrolu jako nad tím školstvím, že jo, co se v těch školách teda vyučuje a formovat, nebo spíš teda v tomhle případě deformovat prostě vědomí a jako tý mládeže, no, a hlavně prostě zanést tam i nějaký generační konflikt, to znamená ty děti jakoby odpoutat od vlivu a autority svých rodičů. Ano, no, a to se přesně dneska v těch školách prostě odehrává. Samozřejmě v některých školách on záleží taky na tom, jaký jsou tam učitelé, jakou tu školu, jaký je ředitel, jo, a tak dál, ale kdyby se to dostalo opravdu celé pod taktovku takových těch organizací, jako je právě Člověk v tísni, a ty mají celou řadu těch školských programů. Ano, mají. O Edwin a podobné jako skupiny z toho neziskového sektoru, no tak to celé vlastně se to školství dostane prostě do područí vlastně téhleté progresivistické hydry, no. Tak tady mám dotaz, ještě máme poslední dotaz, protože už máme po 9. hodině. Pane Semíne, pan Halík není kněz, ale politik. A kde může škodí? Víte, že byl přednášejícím kádrovým rezervám KSČ a souzněl tehdy s režimem, ptá se posluchačka Jana. No, vím, že působil, že byl zaměstnán na ministerstvu průmyslu. No, že tam vedl nějaké kurzy, jako školení pro ty kádrové pracovníky. Tuším v 70. letech nebo kdy. To vím, ano. Mm-hmm. Ale ono se taky vyšlo na povrch a já jsem to dokonce někde četl, že někdo, teďka si nepamatuju kdo, ale někdo z těch církevních kruhů se snažil vypátrat, protože pan Halík kdysi říkal, že byl vysvěcen na kněze nejdřív v Polsku, potom v NDR. V NDR. Ale že se tam nikde, protože o tom by musel existovat zápis, nikde se o tom žádný takový zápis nenašel. Zápis neexistuje, existuje vlastně jenom písemné svědectví kardinála Meissnera, který již zesnulého, takže v podstatě tady není možno ho jako konfrontovat s tím, ale když vlastně se vyvolalo tohleto to podezření vlastně, to, což už si taky nespomenu přesně, kdo s tím přišel, ale byl vlastně nucen pan profesor Halík zveřejnit tedy nějaký doklad o tom, že byl právoplatně svěcen, a jediné vlastně, co tehdy sám zveřejnil, bylo prostě toto svědectví kardinála Meissnera. Jako, ale nebyl to žádný přímo jako dokument stvrzující, že tedy pouze svědectví prostě jednoho církevního představeného. No. On o tom také hovořil jako o neprůkazném monsignor Piťha. To nevím, že by něco takového říkal, protože já teda oba znám z těch 80. let a to byli blízcí spolupracovníci. Přesně tak, takže přesně tak. No. Pan Halík potom pana monsignora Piťhu tvrdě podrazil. Ano, ano, ano. A to je až záležitost skutečně teď těch posledních let, ano. Ale jinak to byli, dříve to byli blízcí spolupracovníci. Přesně tak. A právě pan profesor Piťha o tom hovořil, bylo to někde publikováno, já jsem to četl. No nic, máme už po 9. hodině, takže pane Semíne, já vám děkuju, že jste si na nás ve Svobodném rádiu udělal čas. Já moc děkuju za pozvání, bylo to příjemné. Ano, bylo to příjemné popovídání, já se někdy ozvu. A teď ještě jednou zopakuji, že jste srdečně zván na setkání rodiny a přátel Svobodného rádia 9. května do obce Velká Dobrá u Kladna. Od 13. Ještě si dáme vědět, moc děkuju za pozvání. Dáme si vědět. A přesně tak, budu se těšit. Takže přeju vám, aby se vám ve vaší práci a životě i osobním, i profesním dařilo a hlavně, abyste vydržel tu nervovou zátěž, které jste byl vystaven a jste vystavován. Děkuju. Tak s podporou lidí jako vy a vaši posluchači, tak je to docela brnkačka, děkuji moc. Tak jo. Takže ještě jednou dobrý večer a já se s vámi pro dnešek loučím. Děkuji, nashledanou všem. Vážení přátelé, a my se rozloučíme taky, já se s vámi rozloučím taky,
A protože se chci rozloučit, pustím písničku, která se mi moc a moc líbila a vždycky se mi líbila, a to je Alenka v říši divů od Karla Zicha. A potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.